Ahoj všichni, tak já vás vítám u tohoto nového dílu, ve kterém si uděláme takového malého tuleně. Takže nejdřív si řekneme, co budeme potřebovat. Musíme si zvolit barvu, můžete mít tuto bílou, kterou jsem si zvolila já, anebo třeba i šedivou, takovou lehce šedivělou, ta bude taky hezká. Potom budete potřebovat černou na vyšívání nosu, můžete mít jakoukoliv, nemusí to být ten stejný druh příze, jako z které pletete tuto tělo. Takže já jsem zvolila takovou tu černou. Dále budete potřebovat oči. Já mám tyto 2 cm oči, které jsem si objednala z AliExpressu, protože jinde tady neseženu. Dále budete potřebovat samozřejmě nůžky, háček. Já mám 3,5 mm, to je můj nejoblíbenější tento. Dále značkovač konce řady. A jehlu na tlustou přízi. Já mám tuto. Dále budete potřebovat nějakou vycpávku ještě. Já používám vycpávku ze starých polštářů, protože jich mám tady hodně. Ale můžete si samozřejmě i koupit jako novou. Jestli se vám tuleň líbí a video vás zaujalo, tak prosím ho lajkujte a přidejte si mě k odběru. Dále si můžete také napsat o jakoukoliv radu do komentáře, ráda vám odpovím. Takže si užijte video a pustíme se do háčkování. Tak se pustíme do těla. Takže začneme tím, že si uděláme 6 krátkých sloupců v magickém kroužku. Nebo to můžete udělat tak, jak to dělám já, mi to přijde jednodušší. Takže nejdřív si uděláme základní oko. Hej. Teďka 2 řetízková oka. A teďka píchneme do prvního oka, které jsme udělali, a uděláme v něm 6 krátkých sloupců. Tak 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Takže první oko máme udělaná a teďka si označíme konec řady značkovačem. Tak a pustíme se do druhé řady. Takže a teďka v tom prvním oku, kterém jsme udělali, budeme dělat 2 oka. Takže ve druhé řadě uděláme 6 přidání. Takže každé oka uděláme 2 krátké sloupce. 1. Tak ještě do posledního oka uděláme 2. Tak, jsme na konci řádku a měli bychom mít 12 ok. A teď se pustíme do třetího řádku, ve kterém uděláme vždycky 1 krátký sloupec a přidání celkem 6krát a na konci budeme mít 18 ok. Takže 1 krátký sloupec a přidání. Teďka přidáváme.
Tak ještě do posledního oka dáme dva krátké sloupky, tím jsme přidali, měli bychom mít na konci 18 ok. Tak a teďka se pustíme do čtvrté řady, ve které budeme mít dva krátké sloupce a přidání celkem 6x a na konci 24 ok. Tak jsme na konci čtvrté řady a teď se pustíme do páté a šesté řady, kde budeme mít 24 krátkých sloupců. Takže se uvidíme až na konci šesté řady. Tak jsme na konci šesté řady a teďka se pustíme do sedmé řady, kde budeme mít tři krátké sloupce a přidání celkem 6x a na konci 30 ok. Takže tři krátké sloupce a přidání až do konce řady. Tak jsme na konci řady, měli bychom mít 30 ok a teď se pustíme do osmé řady, kde budeme mít dva krátké sloupce a přidání celkem 6x a potom 12 krátkých sloupců. Takže 6x dva krátké sloupce a přidání, potom 12 krátkých sloupců a na konci 36 ok. Dva krátké sloupce přidání.
Tak jsme na konci řady a teď se pustíme do deváté řady, kdy budeme mít tři krátké sloupce a ubrání a přidání celkem šestkrát a potom zase 12 krátkých sloupců. Takže tři krátké sloupce přidání šestkrát a pak 12 krátkých sloupců a na konci budeme mít 48 ok. Tak jsme na konci řady a teď se pustíme do desáté řady, kdy budeme mít čtyři krátké sloupce a přidání celkem šestkrát plus 12 krátkých sloupců na konci. A to na konci budeme mít 48 ok. Takže nejdřív šestkrát čtyři krátké sloupce a přidání a potom 12 krátkých sloupců. Tak jsme na konci řady, měli bychom mít 48 ok a teďka se pustí do 11. až 18. řady, kde bude mít 48 krátkých sloupců. Takže 8 řad uděláme 48 krátkých sloupců a uvidíme se na konci 18. řady.
Tak jsme na konci 18. řady a teď se pustíme do 19. řady. V 19. řadě budeme dělat 6 krátkých sloupků a snížení o oko celkem 6krát a na konci budeme mít 42, takže 6 krátkých sloupků a ubrat až do konce řady. Tak, jsme na konci 19. řady, měli bychom již 42 ok a teďka budeme dělat 20. až 22. řadu, v které bude mít 42 krátkých sloupců. Takže se uvidíme až na konci 22. řady, takže 42 krátkých sloupců. Tak jsme na konci řádku a máme 42 ok. A teďka se pustíme do 23. řádku, kde budeme mít 5 krátkých sloupců a ubrání celkem 6krát a na konci 36 ok. Takže 5 krátkých sloupců a ubrání až do konce řádku. Tak jsme na konci 23. řádku, měli bychom mít 36 ok a pustíme se do 24. až 28. řádku, kde bude mít 36 krátkých sloupců. Tak se uvidíme až na konci 28. řady.
tak jsme na konci 28. řady a teď se pustíme do 29. řady. V 29. řadě bude mít 4 krátké sloupce a ubrání celkem 6krát a na konci 30 ok. Takže 4 krátké sloupce a ubrání až do konce řady. Tak jsme na konci 29. řady, měli bychom jít 30 ok a pustíme se do 30. až 31. řady, kde budeme mít 30 krátkých sloupců. Tak se na konci řady. A teďka, než se pustí do řady, do další řady, tak to trošku vycpeme. Tak já, jak už jsem se zmiňovala, já používám ze starých polštářů vycpávky, takže to je levný a skoro nic to nestojí. Tak to zatím stačí a potom, až to doděláme, tak to nacpeme trošičku víc ještě, tak to doplníme. Tak, teďka se pustíme do 32. řady, kde bude mít 3 krátké sloupce a ubrání až do konce řady. A na konci bychom měli 24 ok.
Tak jsme na konci řady. Měli bychom mít 24 ok a pustíme se do 33. řady, kdy budeme mít dva krátké slovce u bráně a na konci 18 ok. Dva krátké slovce a u brání až do konce řady. Tak a teďka se pustíme do 34. až 35. řady, kde bude mít 18 krátkých sloupců a na konci tedy 18 ok. Takže 18 krátkých sloupců. Tak jsme na konci 35. řady a teď se pustíme do 36. řady, kdy budeme mít jeden krátký sloupec a ubrání celkem 6 a na konci 12 ok. Tak jsme na konci řady a teďka budeme ještě muset přidat oči. Takže já si přichystám oči. Takže teďka budeme muset vymyslet, kam ty oči dáme. Měly by být asi tak v 7., v 8. řadě. Tak to záleží na vás, kam je dáte. Takže já mám mezi 7. a 8. řadou, jsem si je takhle připravila. Tak a teďka je musíme zaklapnout. Takže já si najdu, kam bych asi tak... Nejdřív nezaklápám úplně, to nejdřív si vyzkouším, jestli se mi takhle líbí, protože jakmile to zaklapnete přesně, tak už potom opravdu je hrozně těžký potom ty oči přemístit. Takže já mám jenom takhle trošičku. Potom se to ještě zkontroluje, jestli to je tak, jak chci.
No. Tak a teď, když už se mi líbí, jak je mám, nebo si myslím, že takhle by to mělo být dobrý, tak potom je můžu zacvaknout. Takže já nejdřív, než si budu jistá, tak toho tuleně docpu, protože tak to uvidím nejlíp. Protože to doklaplutí se dá už klidně dělat, i když je vycpaný. Pořádně. Tak. Teď už to vidím líp. Tak mně se to takhle líbí. Takže já ho teďka zaklapru pořádně. Takže zase stočím prsty a zaklapru pořádně, protože pak už to fakt nejde vyndat. Tak. A teďka docpeme hezky. Tak a teď, když máme hotovo, tak uděláme poslední řadu, v které bude mít 6 ubrání a tím vlastně to tělíčko ukončíme. Tak. Takže 6krát ubereme. Tak poslední. Tak ustřihneme. Uděláme poslední uzel. A tělo máme hotové.